Jak se žilo ve Švýcarsku? Finanční krize Občanské demokratické strany zřejmě dostoupila svého vrcholu. Našemu štábu se totiž podařilo zjistit, že Václav Klaus prodává svou švýcarskou vilu. Ano, ta jeho vila. Je to určitě nádherná vila. Tu Klausovu vilu nám tu byl čerdlužen. Mám s tím jenom starosti. Vám nicht? Klausovu vilu si jako první zájemce byl prohlédnout světoznámý podnikatel Tomáš Baťa. Ten interiér je velice krásně zrekonstruovaný, to dohodně detailů. Chudák Baťa však ještě nevěděl, že se na scéně objeví jakýsi Havel. Jsem českošvýcarským podnikatelem, jsem bohatší než Baťa. No, takového kupce, aby dnes člověk hledal s lucernou. Úplně spolknul konec té sloky. Tak pojďme ještě jednou od A. Promiňte. Pane redaktore, já se... Zkuste trochu přidat na výrazu, jako, jo? A trošku se do toho opřít. Je to špatně. Dobré to bylo.